Co to je? Snídat. Zase syrová ryba. Jak to? Pokaždý, když já připravuju snídani, tak ji dělám na sporáku, jako kulturní člověk. Když vaříš snídani ty, je to syrová ryba. Já to mám rád. Sushi je bezva. Můj bože, jenom 2 týdny jsme vydáni širému oceánu a ty jsi normální barbarský divoch. Jako já? Ano, jako ty. Ze všech pasažérů na parníku musím ztroskotat s takovým nablblým troubou, jako jsi ty. Jako já? Ano, jako ty. Na celém světě nenajdu takovýho přiblblíka. Ty jsi se mnou musel zůstat. Jako já? Pro boha, přestaň říkat jako já, když na lodi není nikdo jiný než já a ty. S kým jiným bych tu asi mluvil? Já neříkám jako já. Musíš mít halucinaci. Halucinaci? Jo. Ty chceš tvrdit, že jsem zešílel? Jo, myslím, že ti přeskočilo. Myslím, že jsi úplně pomatený, kámo. Myslíš? Jen si počkej, až nás zachránějí. Pak se ukáže, kdo je tu ťuklej. Na tyhle lodi je jenom jeden jediný magor a to jsi ty. Jako já? A další věc. Kam se to vytratíš každý ráno? V jednu chvíli sedíš se mnou na lodi a najednou jsi pryč. No, musím snad pro rybu k snídaní.